Útok má na 50, vykrývání 23. Silpní dosáhlo úrovně 5, to maximum bodů života je nyní 64. To maximum životu je nyní 64. Silk potřebuje na tu další úroveň 203 zkušeností. Peníze si beru a nazdar. A naschle. Bojovník potřebuje 450 zkušeností na 5. úroveň. Chandra. Kde jsi, Chandru? Tady není ve studomě. Tady. Kde jsi? Tenhle předmět je žádným zájmem mě, tenhle předmět mě nezajímá. Je to tvoje kniha, co jsi mi dal na přečtení. Já ti tady vyhodím tu knihu, co jí pak s ní děláš, co chceš, už jsem si ji přečet. Teď ti někde hodím. No, vyhodím tu knihu. Jako veškeré písemnosti, své poznámky, ta kniha, to je jako všechno. Když tak pak najdu, pak vím, že najdu pak tam nějaký ty něco, nějaký ty runy, abych mohl rozluštit ty kliky háky, tak to pak asi někde najdu, nevím kde přesně. Takže to představuje jako tady to jedno políčko, kde mám tu mapu, prostě všechno. Jakoby. Všechny takovýhle moje písemnosti a deník a tak. Takže tady mapa Liramion, to se takhle tady nechám v tomhle políčku. Tomhle okýnku toho inventáře v tom batohu prostě. To je páčidlo, louče. Tenhle nějaký horský křišťál. Křišťálová koule. Nějaký horský křišťál nebo horský krystal nějaký. Prostě nějaký krystal. Má tu nějakou tu čapku. Ten náhrdelník zkontrolovat, jestli není magický. Na tenhle prsten se podívat, na ten pečetní prsten. Taky ne, se zvyšuje ty body života. Kolik máme na životu? 119.
plním tomu silkovi ty životy. Zase ta Gwendolyn vstává u toho hrobu toho Mariliona. Stojíš před tou hrobkou udělanou ze sloviny a mramoru. Ten následující text je vyrytej v tom vyleštěném, vyhlazeném mramoru. Jeho život byl zasvěcený světlu a jeho duše unikne z těch stínů. Hrobka syra Mariliona. Takže ten syr Marilion, toho syra Mariliona zabil ten čaroděj Marmion. Tak, toho Marmiona se musím nějak pokusit zastavit. Nejdřív musím schromáždit ty kousky té Amberstar. Neboli jantarové hvězdy. What do you want to sell me? Co mi chceš prodat? Co mi chcete prodat? Tohle podsvočkovaný kožený oblečení. Tak za to ti dám 106. Student letter for that I will give you 106. Svočka na pobyté kožené oblečení, za to já vám dám 106 zlaťáků. Co mi chcete prodat? Tak zatím nic. Peníze beru. Zkontrolujte náhrdelník. Ten mudrc Twin Lakeu, vítejte, dobrodruzi.
Mám se mrknout na ty předměty pro vás. Jo, mrky. Moje cena za testování je 250. Ten přidává ten náhrdelník přidává 20 charisma. 20 bodů charisma přidává. Vlastnosti charisma přidává 20. Co tenhle? Pečetní prsten. Ty life pointy maximální 10 přidává, prostě přidává 10 k maximu životu. Přidává prostě 10 životů. Přidává 10 k maximálnímu počtu životů. Prostě přidává 10 k maximálnímu počtu těch life pointů, těch život bodů, těch prostě přidává 10 k maximálnímu počtu životů. Tomu maximum životu. 10 přidávám. Nahrát. Nahrdelník mi dej. Charisma už mám teď 43. Uložím asi půl šlehnu. Tak, pak půjdu do toho krystalu, teda proskoumat ten krystal. Tam, že tam najdu někoho, kdo se ke mně přidá do party. Bych měl kam dát ty věci nějaký. Bude, když tak muset prodat ty svitky nějaký, no. Chce toho prostě nějak zbavit.